gayrı gider oldum kardeşler ve de kız kardeşler. Gayrı haram bu can bana, bu sevda bana, bu insanlar bana, bu toprak bu damlar, bu caddeler haram bana. Oğul uşak bir de karım, kurt bana hastir çeker, kuş bana, yılan bana hastir çeker, çıyan bana lan kardeş bu nasıl yarındır çekilmişim yani, kendi öz yurdumdan çeker giderim. Čáko, čičáku. Jsem našel. Budete s náma chvilku? Dneska natáčím. Ty natáčíš? Jo, kde jsme dneska? Dneska jsme v Gangbajry. A to je? To je v Turecku. Yes. Very nice. Yes, přesně tak. Jsme v Turecku a přišlo mi dobrý si trochu říct, jak jsme se sem dostali, co kolik stálo, protože to jsou věci, které mě samotného zajímaly, když jsme sem letěli. Takže letěli jsme sem letadlem, což asi dává jako jediný smysl, protože autem je to docela daleko. Letěli jsme sem z Bratislavy a letěli jsme do Dalamánu. Do Bratislavy jsme se dostali vlakem. Vlak vychází na nějakých 750 korun. 750 korun na osobu. A letadlo i s batohem nás stálo 3800 na osobu. Dalamán je odsud asi 250-270 km vzdálený, takže ještě nás čekala cesta z Dalamánu do Antálie. Tam jsme využili autobus a autobus stál nějaký 200. Jo, taky na osobu. No. V Antálii jsme se ubytovali v hotelu, jelikož já jsem byl nemocný. Ty hotely si tam dají sehnat i 7 euro za osobu na noc. My jsme vzali takovou nižší třídu a ubytování jsme měli za 15 euro na noc na osobu i se snídaní. A tam jsme zůstali 2 dny. Antálie pěkná, my jsme viděli jenom její centrum, byl jsem úplně fascinovaný z toho, jak to tam žije. Sem do Gangbajry nás potom vzali v otočci, čímž jim moc děkujeme. No a tady jsme se ubytovali v kempu Jasito, který vychází na osobu Na 7,5 euro na noc za stan. Jo, no, případně si tady můžete pronajmout i bungalov, nebo taky jako apartmány malý. A ty vycházejí od 30 éček výš, ty 30 eurový jsou pro 2 až 3 osoby. Nicméně těch kempů a toho ubytování tady všude kolem je hrozně moc. Kluci řeknou víc, ty jsou zase ubytovaní v Antálii, kde bydlejí v hotelu a mají půjčené auto. Kde vy jste ubytovaní? U Vedata. Pěkně na pláži. To je náš kámoš a on má takový hotel dobrý. A To je v Antálii. na kraji, že jo, tady jako směrem k těm skalám. A jak jsem dlouho jedete autem? No tak je to asi 17 kiláků, tak já nevím, 20 minut. Kolik platíte za noc? No s jídlem 30 za 2, že jo. Snídaně, Máme večeře. ale friendly cenu od Vedata, no. Nevím, jestli každý mu to dává, ale tím, že jsme tady víckrát a na delší dobu. No že jo. už.
10 let k němu jezdíme, tak Ono jako levnictví to nevíde nikde, že jo, ještě sídlem. tam jde o to jídlo, no. Eliško, co je dneska za den? Dneska je 23. prosince. A co je zítra? Zítra ještě druhý den. Takže Vánoce. Jsme v Turecku, říká si už 6. den, přesto pro mě je to teprve druhý letecký den, protože jsem byl nemocný. Míříme do oblasti, která se jmenuje Alabalik Balkony. Byli jsme tam už dvakrát, poprvé jsem tam natáčel jenom Ráďu Otočka, jak leze svůj projekt za 8C+, a Eliška se tam vylezla na nějaký lehčí cesty a včera jsme tam byli znova rozlejzat se. No a dneska tam budou znova kluci v Otočci a ještě mají za náma dorazit další kamarádi, tak si myslím, že bude sranda. Doporučení na produkt. Já jsem chtěl jenom prostě říct, že tohle je fakt dobrý. Líbila se ti? Jo, jako asi jedna z nejhezčích cest, co jsem tady les. A kde ti to přišlo nejtěžší? Všichni ta závěrečná kombinace. Tak to, Eliško. Ty budeš říkat závěr, ne já. Ne, ty řekni, jak se ti líbil dnešek. Já nebudu říkat, jak se mi líbil dnešek. Já jsem nevylezla svůj nejlepší onsite a nevybombila jsem si tady projektík na příště. 80% lískový oříšky, 20% cukr. 17 místních peněz, takže v přepočtu asi 22 korun. Fakt dobrý. Co vás tady tak baví, že se sem opětovně vracíte? Je tady teplo v zimě. No teď tady v bikině a ne, je tady teplo. Skvělý lezení a skvělí lidi a je to tady hlavní. Máme to tady rádi. Super spoj. Oproti třeba Máme Kalimosu to tady je jednodušší se sem dostat. Všechny, že Ráďu tady hýčkaj, zvou ho na večeře, ty místní bouchači a všechno prostě, no. Svý projekty, který nemůžou vylízt, tak předávají Ráďovi, ať to vyleze, že budou rádi, když to vyleze. No, zatím se To nic bychom jinde nevylez. neměli, to je jako... Ale prostě to Turecko je takový asi komornější, no, že Je levnější jako, proti no, Španělsku, rozhodně výrazně levnější. jako levnější. A kdybyste někomu měli říct, jaký je tady lezení, na co se může těšit, tak co ho tady čeká? A je to tady pestrý hlavně, že jo, prostě sektory ve stínu, na slunci, převisy, no všechno tady je, jako jo, je to hodně jako pestrý a co? Pěkná příroda, pomeranče tady rostou hned pod tím, olivy všude, je to tady paráda. jo, tak je Jak se tady... ti tady, Lukáši, líbí? Mně se tady líbí hodně. No, tak aby jsme jenom my neříkali, ale ty taky. Jo, to já tam vlastně něco vyplodím za mnou do toho. Něco tam povídej taky, jak tobě se to líbí, asi nekecáme, že jo? Zase to budu koukat na Ježiši. Luky, co tady jíme? Máš mluvit.
Co se týká jídla, jídlo tady přímo se úplně koupit nedá. Každou středu tady přímo v kempu jsou takový malý trhy, kde si můžete nakoupit zeleninu, ovoce, nějaký sýr, možná i bagetu jsme tam kupovali. Ale bylo jich málo. Každou neděli potom tady dole ve městě se dělají takový velký trhy, kde už můžete koupit v podstatě úplně všechno. A nahoře v městečku Geekbar je taková malá sámoška, u nás bych to nazval Vietnamci, ale tam je Turek. A tam koupíte, prostě, kdyby byla krize, tak tam koupíte něco, ale jinak asi bych se snažil nakupovat věci, no. na těch trzích. Obecně tu koupíte hodně zeleniny, ovoce, co se mi fakt líbí. Že konečně žiješ zdravě. Jo. A my jdeme líst. Tak, dneska máme 25. prosince, trošku jsme přeskočili Vánoce. Včera jsme vánoční den trávili rezdejem a já jsem natáčel Ráďu, který pracoval znova na svém projektu, který se mu na Vánoce povedlo přelíst. Myslím, nebo vím to, je to jeho nejtěžší cesta a bylo úplně super to sledovat a natáčet. Všechno tady to uvidíte ve videu, který stříhám jenom o Ráďovi. No a dneska teda už máme po rezdeji, další lezecký den, míříme do oblasti, která se jmenuje Kilin a mám tam vyhlídlý jedno 7B+, který bych chtěl ideálně teda vylíst na flash a pak se pustit do nějakého 8A, tak jsem zvědavý, jak to půjde. Eliška, jak se těšíš? Já se těším a doufám, že mě ruka dovolí líst. Elišku volí ruka. Tak flash se nekonal. Nicméně, teď se jdeme podívat na další oblast, kde vede právě monkey business, tak jsem zvědavý, jaká ta cesta bude a asi ji vyzkouším. Tak, malý update, je tam hodně lidí, takže jdeme zpátky zkusit jiné cesty. Ty s tím neboj. Ty s tím. To bude nejtěžší, Luky, prosím. Pojď. Za těch pár lezeckých dnů, co jsme tady byli, jsme stihli navštívit v podstatě jenom zlomek těch sektorů, co tady je, protože jich je tady fakt hodně a i toho lezení je tady samozřejmě hodně a každý si tady najde podle mě svoje. Jsou tady dlouhé cesty, krátké cesty, kolmý technické cesty, stejně tak převislý až stropovitý cesty po madlech, anebo taky ne úplně po madlech, a to je pak těžký. A byl jsem tady z toho úplně nadšený a určitě se sem rád vrátím. Co mě osobně se třeba strašně moc líbilo a nestihli jsme si tam bohužel moc zalíst, je oblast, sektor, který se nazývá Trebena, což je taková severní oblast, je to ve stínu, nesvítí tam sluníčko, je to takový pás skal, který vypadá jak nějaký antický chrám, kde je jeden sloup vedle druhého a je to fakt úplně nádherný. Jinak minulý dny jsme lezli tady hlavně v okolí kempu Josíta, kde bydlíme
Za mě takový můj nejúspěšnější den byl předevčírem, kdy jsme lezli v Left Cave a já jsem si tam vylezl 2 7C pluska za jeden den, což je mi dobrý. No a jinak celkově se mi tady asi nejvíc líbila cesta na balkonech, kterou jsme lezli na začátku a je to podle mě jedna z nejhezčích cest, kterou jsem kdy lezl. Jmenuje se Parallel Universe. Je to 7C+, ale za mě docela těžký, nádherný kroky, krásný lezení, vytrvalostní. No a teď jsme došli do poslední oblasti, která se jmenuje Sarky, a jdeme se tady dát nějaký poslední cesty před odjezdem do Čech. Nicméně už teď se těším, až se sem vrátím. Nasadila svůj život, aby to zdolala. No. Já si jdu vzít svoji Dior mikinu. Byli jsme se podívat v Gate Bar v městě, nahoře, a tam je taky jeden takový malý krámek. Ale fakt pidi. To je úplně pidi krámek. No, a mají tam čokolády A chalvu, viď? a chalvu. Ta už došla. Ty jsi zasek. No zase, já nevím, jak to uvíct. Jak jsme se sem dostali, Luky? No to jsem chtěl říct. No, tak to říkej. Tak jo.